V sobotu 25. dubna uvedlo divadlo v Lidovém domě premiéru hry Už je tady zase podle stejnojmenné knižní předlohy Timura Vermese v dramatizaci Matěje Balcara. Příběh začíná absurdně. Hitler se probudí v dnešním Německu. Bez moci, bez zázemí, ale se stejnou rétorikou. Postavu vůdce stvárnil Petr Štíva. Bylo to velice těžké, protože my jsme... To, čeho jsem se obával nejvíc, tak byla reakce diváka. Jestli bude kladná, záporná nebo vůbec nějaká, to, jak reagovali diváci, to mě úplně zaskočilo. Publikum od začátku představení přijalo absurdní situaci existence Hitlera v současnosti, kterého ostatní na jevišti mají za komika. Hra nabízí mrazivý humor, který někteří diváci komentovali jako smích přes slzy. Čas tam byly salvy smíchu, které jsem vůbec nečekal na místech, kde jsem to vůbec nečekal. Takže prakticky to, co bylo naskoušeno, tak se mi nějakým způsobem slívalo do toho smíchu a měl jsem strach, aby se to dalo jakoby uhrát, ale bylo to senzační, dnes to bylo úžasné. V inscenaci se divákům představila v roli asistentky Hitlera Very Kremeriové nová členka souboru, talentovaná Kristýna Karbanová. Premiéru před publikem zvládla na jedničku. Asi není hezčí pocit. Je mi tak jako líto, že už ta premiéra je za náma, ale těším se na to, až to budeme hrát znova a vidím, že všechny ty zkoušky za to stály. Ve hře se dále představili Miroslava Dimlerová, Tomáš Koňařík, Jan Rohlík, Magda Goláňová, Jiří Buš, Dagmar Pavloušková, Filip Rejman, Aleš Koňařík, Jiří Trezner a další. Pod režií představení je podepsaný Pavel Rejman. Reprízu hry uvedou vsetínští divadelníci ve čtvrtek 14. května v divadle v Lidovém domě. Podrobnosti k představení a vstupenky najdou zájemci na webu dvld.cz.